Rada města Hlinska se sešla na své 15. řádné schůzi ve středu 24. září. Úvodem vzali radní na vědomí zápis z jednání sociálně zdravotní komise rady města. Na vědomí dále radní vzali žádost místního loutkařského souboru o mimořádný příspěvek na audiovybavení loutkového divadla. Rada města Hlinska vzala na vědomí také žádost Sportovní unie Chrudimska o bezúplatný pronájem multifunkčního centra dne 21. ledna 2015 z důvodu vyhlášení tradiční ankety Nejúspěšnější sportovec Chrudimska roku 2014. Závěrem radní vyhlásili dvě zadávací řízení, a to na nadlimitní veřejnou zakázku revitalizace městské zeleně v Hlinsku. Druhá zakázka se týká konzolidace technické a aplikační architektury Technického centra městského úřadu. Hlinecká rada se v předminulém týdnu ale sešla již dříve při schůzi mimořádné, konané v pondělí 22. září. Na ní radní rozhodli v zadávacím řízení na zakázku komplexního zateplení základní školy Ležáků o výběru nejvhodnější nabídky, a to nabídky stavební firmy Libor Jindřichovský. Rada města také rovnou schválila uzavření smlouvy o provedení díla na tuto akci.